Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se tady podíváme na nejnovější update, na květnový update, dá se říct. Jako vždycky mám zpoždění a jako vždycky jsem z tohohle updateu ještě fakt nic neviděl. Co vyšel tenhle ten Brawl Talk, tak já jsem neotevřel Brawl Stars, co vyšel Brawl Talk, tak já jsem nekoukal na žádný Brawl Stars videa. A to, na co se tady teďka podívám, si užiju úplně stejně jako vy. Dost možná vy všichni už všechno o tomhle tom updateu víte, ale tak pokud by vás to zajímalo z mojí strany, pokud by vás to zajímalo v mém podání, vás zajímala moje reakce na ten update jako takovej, jdeme na to, dámy a pánové. Jinak jako vždycky, pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdybyste ho ohodnotili v podobě lajku, můžete mi přihlásit odběr, pokud to ještě nemáte přihlášený, můžete mi napsat něco dolů do komentářů, můžete si zakoupit můj merch, který najdete dole. Ty vole, jak je sám! Můžete si zakoupit můj merch, který najdete dole v popisku a my se jdeme vrhnout na dnešní update video, na dnešní Brawl Talk. Jak to koukám, tak ten Brawl Talk jako takový je třetí v kategorii trendy pro hraní v Česku. Takže normálně to vidělo i hrozně moc Čechů, to znamená, to je velice milý překvapení. Hello and welcome to... Máme tady Ryana, máme tady Franka. Ryan si nechal narůst vousy. A dneska nás tady teda čeká nový brawler, nový skiny. Zpátky je Hot Zone, nevím, co je Hot Zone a cítím se nejvíc špatně, že nevím, co to je, pane bože, dobře. A pak tady máme novej Brawl Pass. Můj takový tip, mám pocit, že to bude něco, jako je prostě klasicky, hej, já fakt dám úplně nejhorší příklad, ale vím, že to všichni pochopíte. Myslím si, že to bude něco jako ve Fortniteu, když tam prostě Battle Pass, tak si myslím, že bude normálně Brawl Pass. Takováhle věc už funguje, nevím, jestli v Clash Royale, mám takový pocit, že tam taky něco takového je, ale minimálně vím, že tohle to úplně normálně už teďka funguje v Clash of Clans, který ještě pořád jednou za čas jako zapnu, jo. Tam normálně můžete koupit Gold Pass a prostě frčíte, tam je odměn úplně jako strašně moc a já prostě i si zavedl i něco takového do Brawlu, tak jsem z toho fakt úplně hotový. Yes! Je to ono, budou tady teda dva pásy, bude tady normální klasický pás zdarma, dolní řádek, tam prostě budete dostávat za určitý plnění nějakých úkolů, nějaký odměny, budou to dobrý odměny, ale nebudou tak vysoký jako odměny v horním pásu, což bude teda Brawl Pass, za to budete dávat dost možná reální peníze, bude to stát podle mě tak 4-5 dolarů, kolem stovky, ok, 130 korun třeba by to mohlo stát, to už je vlastně 6 nebo 7 dolarů, ale furt je to docela v pohodě cena. A tady už by ty odměny mohly být dost vysoký, ale absolutně nevím, jakým způsobem to chtějí udělat, aby to prostě fungovalo, jak se tam budou ty odměny získávat, nevím vůbec nic, pojďme se na to podívat, pojďme to zjistit. Ok, projíždí tady ty odměny, vidím tam nějaký megaboxy, pak nějaký powerpointy. Now if you buy Brawl Pass, you're going to have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is going to have a new rarity called Chromatic. Okay. Máme tady úplně novou raritu. Máme tady raritu Chromatic. Co je to v překladu? Mně napadá jako něco chromového. Chromatický. Jo. Díky, hned jsem o něco chytřejší, bomba. Čím víc budete hrát, logicky, tím lepší odměny na vás budou v tom Brawl Passu čekat. S tím, že tam říkali něco o garantovaném brawlerovi ty Chromatic Rarity. Takže, oni budou každý měsíc přidávat nejspíš novýho brawlera. A ten brawler, který budou každý měsíc přidávat, bude většinou tý Chromatic Rarity, což je nová rarita. A budou to teda brawleri, který budete získávat při splnění celýho toho měsíčního pásu. Jo, dám příklad z Clash of Clans. V moment, kdy vy si koupíte za těch nějakých 130 korun Gold Pass Clash of Clans a hrajete to, že jo, samozřejmě dostanete se až na konec toho měsíce, splníte všechny ty odměny, tak tam na vás čeká skin na hrdinu, což je, dá se říct, taková dost zácná pro spoustu lidí určitě taky atraktivní věc. A Brawl Stars si řekli, OK, tady nebudeme rozdávat skiny, tady budeme rozdávat rovnou brawlery. Takže pokud vy se dostanete na konec tohohle z toho pásu, tak já si to nebudu představit. A new rarity called Chromatic. Pojďme se o tom dozvědět. In the pass are guaranteed. But if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it. That's right. In addition, there are some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes and now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when. Ok, prostě budou tam vypsané odměny, všichni budete předem vědět, co dostanete, samozřejmě ne z čestek, ale budou tam vypsané odměny, budete dostávat gemy, prostě budete mít přesný přehled o tom, co vás ten měsíc na tý Brawl Pass dráze čeká. S tím, že teďka jsem si pauznul video a vidím, že tady jsou nějaký challenge. A ty challenge budou dost zajímavý, protože konečně budou hráči používat brawlery, který běžně nepoužívali. A
konečně se to bude trošku obměňovat. Jak totiž jistě víte, tak v Brawl Stars se momentálně točí, já nevím, třeba nejčastějších 15-20 brawlerů a prostě vždycky je tady nějakých pár brawlerů, který se používají fakt málo. Supercell, respektive Brawl Stars, se tímhle s tím určitě chtějí vyhnout tomu, aby se na nějaký brawler úplně zapomnělo a budou vlastně po nás hráči chtít, aby jsme těch brawlerů hráli co nejvíc, aby jsme prostě si všechny prozkoušeli, se všema plnili challenge a s každým brawlerem, se spoustou brawlerů prostě každý měsíc nás tady budou čekat určitý mise. Například teďka, když se tady koukám dolů, tak je tady prostě free pass a tady mám třeba teďka hned dole vidím úkol s Coltem vyhrát 6 der. V moment, kdy vyhraju 6 der s Coltem, dostanu 250 tokenů. Za ty tokeny budu předpokládám moc otevřít rovnou čestky a zároveň se mi to přidá do té dráhy, do té brawl pásové dráhy, na který mě budou čekat ty odměny. Pak tady jsou další mise, koukám, že je tady, že třeba jako budu muset uhýlovat 12 000 pointů za poka, vyhraje level v boss fightu, což je ten special event, že jo, a tak dále, a tak dále. OK, tohle může být dost zajímavý, tohle může dost oživit tu hru jako takovou, což je super, protože přece jenom Brawl už je tady 2 roky a po takové době už spousta hráčů tu hru určitě přestalo hrát, takže se prostě snaží ty hráče natáhnout zpátky. S tím, že co teďka Ryan řekl, tak každá sezóna ponese nějaký název, každá sezóna prostě bude mít nějaký speciální pojmenování. Tahle ta první květnová sezóna, řekněme, se bude jmenovat Terrace Bazaar. Co je bazar? Bazar, OK. Já to fakt dneska vzdávám prostě ty překlady, já to vůbec nemám používat tohle z toho. Prostě tady bazar, vůbec nevím, co si pojďme mám představit, jdeme dál. S tím, že přibude další nový brawler, OK, oni prostě ukončili, jo, jako Brawl Pass ten bude, jo, můžete se těšit, čau, a pak tady máme novýho brawlera a ten se jmenuje Gale. Wow, OK, tak jo. Pojďme se dozvědět, co Gale umí. Takhle, jak jsem si to pauznul, tak vidím, že má fakt brutálně široký range. Je to teda nějaký sněhulák, jo, nebo něco na ten styl, je to nějaký zimní brawler, řekněme, a střílí teda sněhový koule. Jeho klasický attack by se fakt jako dal přirovnat třeba i k tomu Pokovi, který teďka stojí vedle něj, vedle Borečka tady. Tou rychlostí a tím rangem mi to připadá asi jako nejpodobnější srovnání, jo. Teďka už má tady Borec nabitou super abilitu, že se podíváme, co Gale dělá superabilitkou. Ty brďo, čum na to, čum jak je to široký a dlouhý, tímhle prostě nemůžeš nikoho minout. Reálně pokud ti někdo neuteče za zeď, tak tohle prostě nemůžeš minout. To je unreal úplně. Ren to teďka přirovnal k tomu zařízení, co je na sezdovkách, snowblower. Prostě taková ta věc, co vytváří sníh, jo. Tak tahle věc prostě udělá veliký... Chápem. OK, a Gale je teda první Chromatic Brawler, což nevím, jestli, nevím úplně, co si pod tím mám představit, nevím, jestli toho Brawlera teda můžete získat normálně z čestky, anebo jestli ho můžete ulovit jenom v tom pásu. But he's also available for everyone else at legendary probability. OK, vysvětlil to úplně krásně hned po tom, co prostě jsem tady řekl, že vůbec nevím, jak to funguje. Gale bude teda považován jako legendární brawler, nejspíš, myslím, že tam takhle řekl. S tím, že pokud nebudete chtít hantit další legendárku a otevírat několik set čestek na to, aby vám ta legendárka padla, tak ji právě můžete vyhrát, tuhle tu legendárku, tuhle tu Chromatic Raritu, přes ten Brawl Pass, který prostě teďka přidají do hry. Pak jsou tady nějaký nový skiny, co to je? Co to je? Co to je za brawlera tohle z toho? Hej, co to je? To vypadá tak brutálně dobře. To je Mortis? O můj bože, to byl dámy a pánové Mortis a to týpek prostě použil na Mortisovi tuhle tu super abilitku. Vypadá to prostě jak nějaký Sandstorm. Rogue Mortis, tak tenhle skin vypadá úplně úžasně. Lidi, úplně upřímně, Mortis jako takovej je dle mýho názoru jeden z nejméně povedených brawlerů, co se té estetické stránky týče. Ten brawler fakt není hezký a já ho mám naskinovenýho, mám tam na něm jako tu Nightwitch Mortis, jo, to není to moc lepší, ale tady ten Rogue Mortis, ty vole, to vypadá fakt strašně dobře. Další skin je Guard Rico, tohle to mi všechno připomíná takový Old Ancient Times, úplně jako takový ty fakt jako ten pradávnej Egypt, jo. Nevím, jestli to souvisí s tím, že tady přibude i nějaká taková mapa, nějaký takový prostředí, nebo prostě chystají nějaký takovýhle update, ale prostě si řekli, že udělají tuhle tu tematiku. Tak Guard Rico vypadá teda taky hustě. V ruce teda drží jakoby místo pistole, tak tam má prostě láhev džinovou nádobu, že jo. Pak úplně random prostě, Tropical Sprout, nevěděli prostě zvědat za skin, tak prostě Sproutovi nahodili košilku, nahodili mu prostě sluneční brýle na ten papírek a hodili mu palmu místo prostě kořínku. Úžasný. To celebrate Supercell's 10-year anniversary. Tohle jsem si všiml, tady teďka mluví o tom, že Supercell slaví 10letý výročí, za což hej, přeju všechno nejlepší. We're gonna give you a free skin. OK, a jelikož teda Supercell slaví to 10letý výročí, tak se rozhodli, že na nás budou hodný, že nás nějakým způsobem odměnějí za to, že prostě hrajeme ty hry a dostaneme nějaký free skin. Ale nevíme, co to bude za skin. Dost možná tady ten skin ještě vlastně novej a nepředstavený. Hej, není představený právě teďka dole, tamhle jako vpravo. Reálně nalevo je prostě jako týpek černý a má tam otazníky a vpravo je vidět. Je to teda Bull. A ten skin vypadá jako Barbarian King z Clash of Clans. Brutal. Barbarian King. Já to říkal!
Barbarian King Bull, já jsem to normálně celý odhad, ty vole, ono to fakt vypadalo takhle. Tak to je hustý. Co je zdarma, to je samozřejmě vždycky dobrý, že jo. Je to docela cool skin, řekl bych. Já Bulla jako takovýho moc jako nehraju, že bych prostě vzal fakt jako Bulla a šel s ním do showdownu. Takže nevím, jestli tady ten skin někdy uplatním. Každopádně free skin jako takovej, skvělý nápad při příležitosti toho výročí za mě. Velký like. Piny přijdou do Brawl Stars. Dámy a pánové, pamatujete si, když jsem otvíral ten balíček od Supercell, co jsem dostal? Tady, na té nástěnce, o který jsem v tom videu mluvil, já to klidně sundám pro vás. Tohle z toho jsou ty piny, jo? Mám tu pin na Bulla, na Colta, na Nitu, na Barleyho. Tohle z toho je nejspíš Brock, jo? Jak jsme nevěděli, co to je. Jsou to vlastně jako připínáčky, jo? Ale mám pocit, že ve hře, jako vyloženě v Brawl Stars, a tu nástěnku prostě sundám, to bude vyloženě jako emote. Že to prostě budete moc posílat. Coming soon to battles. Jo, budeme zmínil tam, že to budeme moc používat v chatech, což znamená, že to fakt bude prostě nějaký emote. Nevím, jakým způsobem to ještě do té hry přidají, zaimplementujou, ale další jako dost zajímavý nápad, jaký může Supercell tuhle tu hru trošku jako ještě rozářit. Robo Rumble boss fight a big game, dámy a pánové. Zkrátili prostě tu dobu hraní. Teďka budou mít ty meče jenom 2 minuty. A za ty 2 minuty hraní dostanete 100 tokenů. Jak mám teďka dělat openingy? Já prostě vždycky, že tam vlezu s 20 tiketama. Z toho jsem upřímně docela smutný, protože já nevím, jak teďka budu chystat openingy pro vás, dámy a pánové. Hotzony jsou teda zpátky. To je tahle ta věc, jasný, to jsou ty označovačky, že jste si prostě označovali to prostředí, teďka to tady udělali ještě trošku jakoby jiným způsobem. Je to o něco zajímavější, bude tam muset stát, získávat se to své území. Myslím si, že to všichni pamatujete. Já jsem si to nepamatoval, já jsem na to zapomněl. Ty hotzony, které teda přibudou do hry, tam budou jenom nelimitovaný čas. Zmínili tam 3 týdny. Developeři budou starat to vnímají jako takovou zkoušku, jak se to nám hráčům bude líbit, takže pak samozřejmě už bude záležet na naší odezvě, jestli do té hry třeba vrátí na pořád. A tohle je asi všechno, dámy a pánové, z dnešního videa. Není, come in June, což znamená, co nás čeká v červnu. Tak tady na nás čeká Summer Pam. Pam si konečně dostala skinu, to si děláš prdel. Pam se dočkala svého prvního skinu a oni udělají tohle, oni z ní udělají Summer Pam. Já se z toho zblázním. Další skin, Evil Jean, Constructor Jackie. To jsou všechno hodně zajímavý skin, hodně hustý. A zase hustá hudba, představení nějakého nového brawlera. O tom všem se rozvíme víc asi v tom červnu a to je vlastně všechno, co nám v tomhle znovu Brawl Talku řekli, co jsme se o tom dozvěděli. Takže teďka už můžeme jenom fantazírovat, můžeme nad tím přemýšlet. Schválně mi napište do komentářů, co si myslíte o tomhle tom Brawl Talku a co si myslíte o tom, co se bude dít v tom červnu. Rozepište se v komentářích, já si to přečtu a na to odpovím. A ode mě teda z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste tady byli se mnou, že jste se na to mnou podívali. Doufám, že až do konce bez přetáčení. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě víte, co máte dělat. Já se teda poroučím, ode mě to všechno. Mějte se krásně a ahoj.